Tak harabé feny a chování psů kolem. Ať už při výcviku, nebo jenom když máme harabého fenu na dvoře a co se může stát. Přátelé, pes cítí haravou fenu až na 2 kilometry. Někde se o tom psalo. Mám to vyzkoušené tak, že tady prostě jsem jeden čas cvičil německou dogu tady z Veligové, to je dobře 2 kilometry, k jejich domku. A ten pes k nám chodíval, že potom spánečkem. Ovšem, potom už byla doba, kdy už jsme přestali se navštěvovat a tak dále, maximálně autama jsme jezdili za sebou. A přesto se mě stalo, nebo začalo stávat to, že kdykoliv mě začaly hárat dobrmanky, tak ještě předtím ten denoš tady přišel k nám. Tak jsem začal už pízovat, už jsem se začal soustředit a nemlich feny už začínali hárat. Jo? Čili ten denin byl pro nás takový ukazatel jako číslo 1. Ukazatel číslo 2, že jsme později už nemuseli počítat ani dny, kdy ten pes, kdy ta fena vlastně bude svolná tomu psovi. Tak to byl náš dobrman, jako kterého jsme tady měli, Tomáš, který vlastně kdykoliv, když ty feny už měly ty krycí dny, tak se jim začal teprve všímat, začal se jich teprve zvyk, jako začal se jim věnovat. Předtím ty první dny hárání nebo po době krytí už si těch fen absolutně ani nevšímal. No, takže je to opravdu velmi silné, je to velmi, záleží to na zkušenostech toho zvířete, toho psa. Prosím vás, stejně jako u tady těch případů, že ten Tom třeba se naučil rozlišovat, já nevím, ty dny, kdy je to pravé, protože byl s těma fenama stále, tak později, jak byl starší, už věděl prostě přesně, které dny ta fena je na krytí, tak podobně se naučí i pomocí naší. Jsem si jistý, že jestliže je dobře vytvořený jako návyk, který ho my naučíme toho psa, čili dobře vytvořený podmíněný reflex, že toho psa příklad položíme mezi haravýma fenama, jsem si jistý, že ten pes, jestliže to umí, tak to vydrží. Sám jsem to dělal jako se svým psem, když jsme kryli nějakou fenu a nebylo jich málo, co byly prvníčky, čili jsou neskutečně divoké, kousavé a jim ječijou, nepovolné prostě, musí se držet ve vzduchu a tak dále. A ten můj pes ležel a čekal na povel, až se mu dal povel, že může jít na krytí. Až já a ten chovatel jsme to, tu fenu měli dostatečně zmáklou. No. Takže prosím vás, všady hraje zkušenost a vycvičenost toho psa. Jestliže nemáte psíka, který bude dostatečně zkušený, a tak je musíte počítat s tím, že se vám podrabe, utyče, poběží za sousedovi s háravou fenou a soused za to nemůže. Za to můžete vy, že vám utekl. Případně, že vám cizí plot, když máte cizí pes, když máte háravou fenu na dvoře nebo v koci někde, že vám rozbije plot. To se stává jako běžně. Proto fena musí být dostatečně uklizená a zajištěná, aby se k ní nemohl dostat ani malý pes. Dostane se k ní i malý pes. Viděl jsem takovou dobrmánku, jak ho nakrýval malinký jezevčík tady jednoho myslivce. Tady na zahradě, když jsme se sem nastěhovali, tak jsme se s Lenkou chlámali jenom, jak tam ji někde šmídlíkoval tady na hleznek, že zadkem. A jsme se přestali raz, dva, tři, když najednou mlá grogy si lehla na břicho. A jenom vystrčila ten zadek. No já jsem letěl huronskýma spoukama před celou zahradu a naštěstí ten brebentík, jak uviděl, že je zle, tak potom zmigl a nějak nedošlo k nějakému nežádoucímu spojení. Ale může se to stát, s tím počítejte. Není žádná velikost, i obráceně, není žádná velikost, s kterou by se nespářil třeba vlčák a jim se zevčíkem, ale stejně tak to jde i obráceně, prosím vás. Jo? Takže s tím bych tak počítal, záleží na vaší ovladatelnosti. Jinak jde feny, s úspěchem jsem si to
vyzkoušel, jde odpuzovat zvířata, psiska, třeba když ke mně přijedou na výcvikové víkendy a mají haravou fenu, takže jsou napatlané takýma těma nějakýma, co se kupují v těch různých zberinexech, jako odpuzovačema psů, jo, kterýma se ty feny stříkají, případně polívají. No. Takže mně se to jako vyplatilo. Někdo řekne, že se mu to nevyplácí. Každopádně je to daleko účinnější. Záleží, kdy to taky udláte. Ta fena by měla být nastříkaná, než do té společnosti jde. Měla by být jako natolik zajištěné. Jestliže už se všichni zblbnou do té krásky, že krásně jako jim voní a najednou ji postříkáte, tak stejně bude to s těma už nekonečný příběh. Už nebudou věřit ani svému nosu. Tak je to silné, ten pohlavní půd. Ten, prosím vás, ač patří mezi ty nejsilnější půdy, bez kterých se žádný živý tvor neobejde, tak i ten jde zajistit buď naším přemýšlením, anebo výcvikem. Děkuji, že jste zhlédli moje video. Pokud se vám líbilo, dejte palec nahoru. Pokud se vám líbilo míň, dejte palec dolů. No a budu rád za další jakékoliv podněty.